Psychoterapeutické centrum Gaudia je vlastně uskupení terapeutů, kteří pracují pod mým vedením. Jsou to zejména systemičtí terapeuti. Z toho plyne, že to, co můžete tady očekávat, jsou de facto nadstandardní psychoterapeutické služby, zaměřené zejména na to, abychom podpořili uskutečnění vašich cílů. Abychom vám pomohli najít cestu ke splnění vašich přání, žít lepší život, spokojenější. Vlastně se na nás můžete obrátit, kdykoliv potřebujete o něčem mluvit, třeba při nějakém procesu rozhodování se o něčem, nebo když se ocnete v nějaké složité situaci z nejrůznějších důvodů. Když vám z nějakého důvodu není dobře. Kladu si spíš otázku, v čem jste jiní. Možná je to i v tom, že když k nám přijde klient, tak vidí nebo má možnosti teda konzultace s psychologem, psychoterapeutem nebo s psychiatrem, a nebo může si vybrat cestu teda masáží, úlevy, relaxace, a to všechno může vlastně čerpat na jednom pracovišti. Je jiný právě v tom, že ten člověk si může vybrat, že mu to nikdo nenaordinuje, ale že je to na něm, co z toho vybere, a vlastně funkce toho terapeuta, poradce je v tom, aby mu pomohl si vybrat, aby mu pomohl k tomu, aby on věděl, co vlastně potřebuje, a pak teda mohl z toho těžit.